Do konce roku zbývá necelý měsíc, můžeme už trošku rekapitulovat, jak se dařilo na kapitálových trzích. Co tě letos překvapilo v pozitivním i negativním smyslu? Tak začal bych určitě tím, že v podstatě, jestli teďka podíváme na nějakou výkonnost trhu celkově, tak jsme zhruba 1,5% nahoře. Někdy v půl roku jsme byli 10% zhruba, pak přišla nějaká krize, trošku výprodeje, takže v podstatě, kdybychom tady seděli v lednu a sedíme teď, tak jsme v podstatě na svých, dá se říct. Musím říct, že na jedné straně mě negativně překvapily akcie například ČEZu a i mediální společnosti CTV, která v průběhu roku v podstatě souběžně oslabila ta akce asi o 15%, což trošičku v mých očích, není tam samozřejmě započítaný nějaká dividenda, takže nějaký výnos navíc. Nicméně cenově prostě 15% pokles u ČEZu celoročně, to je věc, která mě skutečně překvapila. I mediální společnost CTV, která si myslím, že právě v období krize a po krizový nějaký období by ta mediální v podstatě odvětví měla z toho profitovat, tak to mě překvapilo negativně, že v podstatě ten pokles a výprodeje provázely v podstatě celý rok. Na druhé straně musím říct, že hodně dobře se dařilo společnosti NVR. Teďka v závěru sezóny jsme v podstatě viděli hru o polskou Bogdanku, která v podstatě tomu dá se říci trošičku pomohla té aktivitě zvýšené. Nicméně performace asi 40% za celý rok si myslím, že je hodně slušná výkonnost. Ke konci roku se mezi investory mluví o takzvané sezónnosti. Je s tím spojen vyšší nárůst objemu a někdy i silný růst akcí. Bude to i letos, nebo už vidíš náznaky, že je zájem o akcie a že akcie by mohly do konce roku ještě mít tu svoji rally? Tak já si myslím, že to souvisí s tím vánočním takovým poklidným obchodováním. Taková ta nálada se už trošičku začíná všem investorům zlepšovat. Je to vidět, že skutečně investoři jsou optimističtí, teďka jsou naladěni pozitivně. Samozřejmě blíží se i ten takzvaný lednový efekt, který by opět měl investory popohnat, prostě nové portfolia, nové ceny, nový zájem o akcie. Skutečně teďka vidíme zvýšenou aktivitu na trhu, teďka v těch posledních týdnech vidíme, že investoři začínají do akcí znova investovat a skutečně nechci tomu říkat rally, ale teďka poslední týden vidíme slušný růst na trhu, podpořený slušným objemem. Tvoje vize, do začátku roku mluvíš o lednovém efektu, ale co bude dál? Jaké budou katalyzátory dalšího vývoje na kapitálových trzích? O čem se budou investoři bavit? Tak samozřejmě to je vždycky to věštění z krystalové koule. Já jsem trošičku optimista na začátek roku. Myslím si, že lednový efekt by nás měl opět potěšit jako investory. Jsem trošku opatrný a trošku skeptický, co se týká příštího roku investic do akcí jako takových. Myslím si, že problémy v eurozóně se mohou dál prohlubovat. Myslím si, že řada investorů se k tomu bude teďka v podstatě striktně nějakým způsobem ubírat a myslím si, že to může být trošičku negativní pro akciový trh jako celek. Takže trošičku na příští rok bych řekl obecně, že jsem takový trošku bearish a byl bych opatrný v akciových trzích.